Čauko, já jsem Gigi a vítám vás u nového videa. Právě jdeme do Teska. Tady je mamka s Tereskou, otočte se aspoň. A jdeme na tetování teda.
čtvrtek, tetování už mám čtvrtý den a už je to OK, ale první dva dny bolelo jak něco, protože je to na blbém místě a když se kamkoliv jsem se opřela, strašné. Jak jste viděli, tak se to vlastně balí do té folie, kterou musíte mít minimálně 2 hodiny, ale my jsme to měli teda až do večera, no je to lepší podle mě. No, potom to vlastně umyjete, ale jakože jenom jemně, žádným mydlem, jenom prostě umyjete, osušíte, jako takhle vlastně jakože jenom, většinou my jsme to dělali kapesníkem, protože je to jednodušší. No a potom se to maže vlastně mastí, můžete mít buď vazelínu, nebo kalcio, cosi, nebo betpanten a my jsme si koupili u něho přímo vlastně tady tu mastičku jako tato krem. Ono je to všechno na stejné bázi, prostě aby to bylo jak kdyby vazelína, no. A to se vlastně namaže a nechá. Potom se to většinou maže jakože podle potřeby, až je tetování suché, aby prostě bylo pořád vlhčené. No a vlastně nesmíte se koupat, potit, nesmí to jít přímo na slunce, proto se doporučuje tetovat v létě, takže jsme byli vlastně teďka v září. No a já myslím, že jako to vypadá fakt dobře. On to tak jako nějak natočím. A vlastně je to lev a ryby, je to znamení, vlastně já jsem ryba a přítel je lev. A mi se to strašně líbí, on je fakt šikovný, já vám když tak odkaz na jeho internetové stránky dám dolů do popisku videa. Je to teda v Uherském Brodě, ale kdyby někdo byl odtud, tak určitě on je fakt úžasný teda. To je asi všechno, co bych vám k tomu chtěla říct ohledně toho ošetřování a teďka teda už čtvrtý den to jsem namazala akorát ráno a je to pořád vlhké. Takže už jako to asi moc mazat nebudu a už to není tak bolestivé a naštěstí říká se, že strupy se dělají, mi se teda nic nedělá, když se podíváte, tak tam fakt nic není jako. Takže asi jak do, když jsem si nechala vlastně tetovat tady tu ruku, tak jsem strupy taky neměla, takže je to asi ohledně pokožky, no. Já vám děkuju moc za zhlédnutí, doufám, že se vám to líbilo, určitě dejte palec nahoru a já se budu těšit u dalšího videa. Ahoj!